Pavel Maslák, 45.10 a čtvrté místo, tak Pavle, jak hodnotíte ten závod? Čas si myslím, že je dobrý, že jsem běžel kvalitně a že to bylo čtvrté místo, tak to jsem nečekal a čekal jsem, že se poběží rychle. Vy jste začínal z deváté dráhy, tak byl to nezvyk možná trochu pro vás? Jo, určitě to byl nezvyk, ale nemyslím si, že to byla nevýhoda. Vnímal jste ten souboj na konci, chtěl jste urvat to třetí přímé postupové místo? Já jsem to vnímal, viděl jsem ho tam, viděl jsem, že na něho mám a bohužel to nevyšlo o sedinku. Přesto myslíte, že to čtvrté místo a ten čas by mohl stačit na postup? Já si myslím, že to bude stačit na postup. S čím potom půjdete do případného semifinále? Tak jestli postupím, tak tam určitě půjdu ne úplně s výhodnou dráhou, ale tady naštěstí je 9 dráh, takže to bude 2 nebo 3 a s tím se dá něco dělat. Chtěl byste stlačit ten čas třeba po těch 45 vteřin? To bych určitě chtěl, doufám, že se mi to povede. Díky moc a hodně štěstí.